Je to tu. Borci, dívejte, kdo mě tady navštívil v mé střižní. Teď si myslím, že jsme trošku rozpoutali takovou editorskou epidemii v Česku, na Slovensku. Kolik to staneš zaplacený, když dáš proti kapou, ale hele, tohle je nejčastější otázka, na kterou se mě všude ptají na všech sociálních sítích už rok a půl snad. A teď si myslím, že je teda super čas na to, že to můžeme rozebrat takhle z dvou úhlů pohledu. Vítejte na palubě Chleba Airlines. Nemusíš srát, jo, nebo si z toho vem nějaký top záběr a zdar. Roman, jenom taková rychlá story, jak se sem dostal. Minulý rok já jsem začal hledat editora. Boys, ale to tady zase, hledám editora. Měl jsem ten contest, vybral jsem tam z 2500 lidí snad 30 a těm 30 lidem jsem poslal záběry z Puerto Rica, úplně to nejhorší. Pak úplně jsem si říkal, ty vole, jestli zvládnete editovat tohle, tak už zvládnete se editovat úplně cokoliv. Když se s ním někdo něco udělá, tak ty vole, to už bude mít zase o tom nejhorší. Romanův edit byl prostě úplně o jeden level někde jinde než ty ostatní. Tady normálně vzadu máš Netflix, víš co, chilluješ. Do toho Jake chtěl začít natáčet zpátky na YouTube, ale on řekl, OK, ale mě se líbilo tvoje videa, to poslední, co jsi nahrál, je super. A to je zrovna to, co editoval Roman, takže Jake řekl, sorry kámo, Roman je můj, kde si může letět do Puerto Rica. Naše story se sice tady střetly, ale ty začátky máme úplně odlišný. Ty jsi teda dělal jako real life videa, jak jsi to natáčel kamera a tak. We got it. Taky. A já na druhou stranu jsem jel úplně opačným směrem, já jsem sledoval ten Face Clan před pár rokama. Videohry, všechny CSko, Call of Duty. Stříhal jsem, ne že jako svý kámoše, ale gameplay svých kámošů. Můžeme se tak teda o tom pobavit, když už všichni pepíci chcou být editoři. Vůbec se s ní nemusíš srát. Veľa ľudí sa pýtalo, že ako začať vlastne strihať. Môj príbeh bol taký, že vlastne ja som najprv chcel robiť, že drum covery. Chcel som si natočiť vlastne footage, ako hrám na bicie. A nemal som peniaze vtedy na strihača, takže som si to strihal sám. A tak som sa vlastne dostal k tomu strihať. Keď vás baví nejaká vec, tak si natočiť tú vec, ktorá vás baví a tu si vlastne potom strihať. A keď nemáte hobby, tak váš kamarát na hobby. Možno je dobrý, ja neviem, bicykluje, skateuje, hotičo, to sú super veci. Veľmi vďačné aj vizuálne, čiže natočiť nejaké svoje hobby alebo natočiť niekoho kamaráta hobby a tak vlastne skúsiť niečo posvieť, je celkom dobrá cesta, ak sa vlastne do toho dostať. Za mne videohry. Měl za prvé rád, ale měl jsem radši editování, takže já jsem byl strašně rád za to, když jsem hitnul nějaký klip, protože jsem to pak mohl editovat, takže já jsem spíš hrál hry kvůli tomu, abych je mohl pak editovat. Já bych sval kontenaci. Nejdůležitější, když začínáš, je pořád zkoušet nové věci. Mě to prostě bavilo. Já jsem si tam hodil nějaký videa a zkoušel jsem si různé efekty a pořád jsem si s tím hrál a pořád něco nového. A tím si myslím, že jsem se nejvíc zlepšoval. Ale proto je tak zajímavé, jakože mám úplně odlišnou story, že já jsem začínal jako wannabe face clan trick shoty a takový antinormálně real life footage. Co to má společné, něco, co nás bavilo, víš, všechno to vychází vlastně z toho hobby. Je to tak, jestli tě to nebaví, tak to nebudeš dělat dlouho a tím pádem neuvidíš žádný výsledek. Vůbec se s ní nemusíš srát. Ladies and gentlemen, vítejte zpátky! Trochu se s ním ser, takzvaně. OK lidi, já jsem se vás ptal na Hero Hero, ať se nás zeptáte na nějaké otázky. Projdeme to rychle, zase. Zase jsme to p***li na poslední chvíli. Borci, tohle ani nechápete, jako jak na poslední chvíli. 1 hodina ráno, je mu to ve 4 hodiny. Letí. Tohle je vaše šance se zeptat na jakýkoliv otázky, co se týče editingu nebo celkově práce u těch největších youtuberů. To je strašně takový divný jim říkat pořád youtubeři, když už jsou jako biznismeni, co pořád tvoří na YouTube. No, prostě u lidí, co... Kteří začali na YouTube. Yes. Kolko ti trvá editování takého průměrného videa? Záleží na videu. Co se takhle týče normálních videí, když to vezmeš úplně general, 2 dny.
První den si uděláš výběrku všech klipů, nachystáš si hudbu, nachystáš si efekty, druhý den to sfinalizuješ a máš první draft. Ten pak pošleš, oni ti napíšou notes, co tam změnit a pak máš finální draft. Jakože záleží, jak se bavíme o vlogu, tak tam jsou tiež také dva štýly, hej. Jeden je, keď například Jake filmuje něco, kde iba v podstatě keca, tak to máš aj za den stříhnuté, vieš. Mm-hmm. Ale keď sa robí něco jakože one day in life například, že kde je vlastně kopec B-rolls minimálně dva dny. Jako, asi to berte takhle, trvá to zeditovat. První otázka, my jsme tady byli 8 minut. No iba ešte, že v krátkosti, že postriháš niečo, tak je dobre si dať nejaký čas odstup od toho videa a pozrieť sa na to, ako keby s čistou myslou. Aspoň o deň bude to video kvalitnejšie, lebo tam uvidíš veci, ktoré ti vtedy prišli super a teraz ich akože vylepšíš. A pokud nemáte ten čas, tak aspoň to ukázať niekomu, kto to video vidí poprvé. Určite. A dívať sa na nej a na jejich reakce a na jejich emoce, co to v nich vzbuzuje. Ja to říkám pořád všem, hele, editování není nic těžkýho, je to prostě jenom o tom, jestli vás baví storytelling a baví vás projíždět footage a baví vás sledovat videa. Musíš vědět, kdy tam hodit dobrý sound effect, kdy tam, jak začít s tím videem, jaký hook tam udělat. Musíš vědět, jak zostavit štruktúru toho videa, to rozprávanie, to je podľa mňa základ. Vieš, aj keď si zoberieš napríklad montáž, hej, že veľa ľudí montáž robí tak, že vybere si songu, ktorú len odstrihne na začiatku a niekde, kde to proste skončí, vôbec nerieši nejakú štruktúru tej songy, iba ju tam proste dá a random na tom ako keby striha. Ale aj napríklad tá songa má nejaký vývoj, hej. Tá dramaturgia toho songu sa dá ako keby premietnúť do toho obrazu. Ja som napríklad tak postrihal to What's Up Danger, je vlastne niečo podobné. People say impossible, I say let's find out. Je to v podstate taká mini trojaktovka, akoby. Čiže to je vlastne tá štruktúra toho, že zostaviť nejakú emočnú linku, nejaký príbeh, hej, nejakú myšlienku na konci. Štruktúra je všetko. A ešte taký malý dodatok tej štruktúre. Tá štruktúra není dôležitá iba pri montážach, ale aj pri videách, ako je napríklad toto. Čo by niekto povedal, že to je vlastne nejaký podcast a není to až také ako zložité, ale keď sa pozrite na tú timelineu, tak zistíte, že to je akože je trošku ako nejaká robota s tým. A keďže sme vlastne v editing series, tak mi prišlo cool vám vlastne ukázať aj tú timelineu tohto videa, aby ste vlastne videli, že ako to cca vyzerá, lebo na nej najlepšie uvidíte, že koľko je vlastne za tým roboty. OK, to bola iba taká malá vsúka, ideme ďalej. To si dobře řekl, já tam můžu dát jako B-roll tu What's Up Danger. Man is like a modern day Bruce Lee. You don't just outbox Anderson Silva. You're distinctly average, but that is a compliment. What's Up Danger spravím akože špeciálne video, kde urobím taký, že tutoriál, ako sa to vlastne skladalo, lebo to je celkom zaujímavé. Neviem, čo si videl toho prvého Spider-mana, to je vlastne hudba odtiaľ, vieš, že vlastne tam ma to strašne zaujalo, že v tom kine, keď som pozeral túto scénu konkrétu, tak som skoro odpadol. That's all it is, Miles. A leap of faith. Som si povedal, že ty vole, že túto hudbu určite musím použiť na niečo, ale nemal som ten footage, nemal som ten príbeh. Ty môžeš mať epickú songu, ale keď tam budeš striať nejakú footage alebo niečo, čo není tak epické, tak to zrazu nefunguje. Mm. Ale ak máš príbeh nejakého youtubera, ak to ľudia ako keby podceňujú a on to nakoniec si dokáže, vieš, tak je to nejaký príbeh nejakej cesty z dola hore a legit príbeh, lebo porazil Anderson Silva, vieš, jeden z najväčších fighterov na svete. Bol presne ten moment, keď som povedal, že wow, že túto to skúsim použiť a zaklapol to akože extrémne. Wow. Chase your dreams and do whatever the hell you wanna do. Jak se dostat k někomu, pro koho bych mohl editovat? Nejjednodušší způsob je ty lidi sledovat, naučit se jejich editovací styl a buď počkat na to, až budou hledat nějakého editora, nebo až už budete ten jejich styl editování umět natolik, že byste mohli vzít jejich content a sestříhat z toho něco lepšího, tak jim pak něco sestříhejte, pošlete jim e-mail, co byste mu mohli přinést. Hlavně mu vysvětlete, že nemá co ztratit. Albo počkat na editovací soutěž a tu vyhrát. To je druhá možnost, no. Jak jsem to udělal já, jak to udělal on. Takže to je nejdůležitější. Ukázat tomu člověku tu value, kterou máte. Kdybyste mě poslali na tvoje portfolio, vole, tak jako co, vole? Však proto jsem napísal na začátku větu konečně do aby jsem to odlehčil. Aha. Přesně tak, ale vole, o tom to je, už prostě hnedka z toho e-mailu vidíš. Vůbec se s ní nemusíš srát. Dneska, že je doba, kedy tie sociálne siete, že extrémne vybuchli a vlastne každý potrebuje editora a každý sa vlastne tak trochu nejak stáva vlastne editorom, však už TikTok máš proste zabudovaný software, strihaš videa, ten edit je vlastne všade. Čo sa týka ako práce a pracovných nejakých príležitostí, tak je to jedna z najlepších vecí. Aj preto, lebo vlastne sa to dá robiť na diaľku. Editovanie je
jeden z nejlepších, ne-li nejlepší side hustle, co teď můžete mít. Má tam pak obrovský potenciál k tomu, abyste, jak už byli finančně za vodou, tak měli tu svobodu, že můžete pracovat z domu, na dálku, na dovolené. Teď jsme sem přišli, vešli jsme tady do našeho ofisu pro dnešek. Proč je editování top povolání? My můžeme aspoň ukázat, že kvůli tomuto je to podle mě top, že nemusíš mít nějaký base, kde chodíš 9 to 5, ale je to vlastně volné, že je to fakt, že o tvojej šikovnosti, o ničom jinom. Jak šikovně si to zaredíš, tak to budeš mít. A je to pořád něco jiného, kámo. Je to jako hrozně bavilo, když jsme editovali ty daily videa, prostě nevíš, co se děje dál. Já si připadám, že jsem ty zážitky, ty vole, zažil tím, že jsem je všechny editoval. Třeba vole, se jdou někam potápět, tak já když to vidím všechno z 30 úhlu, tak já si myslím, že mám lepší zážitek z toho potápění, než ty vole ten Jake, co se tam fakt potápí. He touched my camera. Strašně důležitý v životě editora je nepřepracovat se a ne burn out note. Jo, já už jsem tam byl 3x, když jsem fakt jako chtěl úplně, že kvitnout, takže že prostě editování je nejtěžší job na světě. Je strašně důležitý měnit ty sceneries a pořád nebýt prostě v tom svým caveu zamčený, aby ses tam prostě z toho nezbláznil. Keď tě něco baví a chceš být v tom fakt dobrý, tak budeš tomu věnovat naozaj, že veľa času. Editování je prostě bohužel z velké části ta sedavá práce, je to při tom počítači, musíš tam prostě čumet do toho monitoru a je to značně, to musíš prostě vyvážit, no. Proto já se to snažím brát někam ven nebo na čerstvý vzduch, na slunko a někam, ať vypadnu z toho svého ofisu, abych byl pořád kreativní a tohle je jedno z těch míst. Jako ono je to klišé, ale funguje to a je to tak, bráko. A i to, jak říkáme i o meditaci, tady těch studených sprchách, cvičením, jako já to neříkám tak z prdele, protože to říkají všichni ostatní, ale protože chci, abyste se jednou vyzkoušeli a pak vám to dojde taky a budete taky prýčovat. Akákoľvek zmena scenery alebo nejaká fyzická aktivita, akože nemusí to byť zrovna cvičenie, môže byť aj behanie, že keď ťa fakt nebaví cvičenie, tak aspoň si chod zabehať alebo čokoľvek, niečo takéto, že vlastne vyvažiť toto fyzickou aktivitu je strašne dôležité, no. Vôbec sa s ní nemusíš srať. Nejlepší editovací program, paid nebo free? Nejlepší editovací program je tu. Flavě. Absolutně nezáleží, jaký program podle mě používáte. Nezáleží na tom, jenom jsou prostě horší a lepší. Lepší jsou Adobe Premiere, DaVinci Resolve. V čem je stříhá ten Hayden? Vole, co to je ten Apple Macovský? Final Cut? Final Cut. Jo. To jsou takový tři top. Potom ještě druhá věc je, že Avid, to je těž taký program, v kterém stříhají většinou se například, že filmy alebo v televizních studiích to používají tak, ale já používám Premiere. Premiere pro ty, co máte MacBooky, vole, Final Cut. Pro úplný magory, co se chce dostat k Jakeovi Paulovi, Sony Vegas. Jaký je ten poslední update, kámo? 2019. Na mě zabudli, ale já píšu e-mail každý 2 měsíce, ale já to ještě používám, lidi. Jak být co nejkreativnější, aby lidem z mého editu vybouchla hlava? To je dobrá otázka. Je to jenom o tom, kolikrát to budeš dělat, prostě nějaký video. Tam naučíš se svoje tipy, triky, uvidíš, co funguje a tak. Prvá vec podľa mňa je, že pochopiť pre koho strihaš a aký ten človek má štýl a odhadnúť, že aký štýl toho strihu bude sedieť jeho videu. Vedieť ho uchopiť a zostrihať tak, aby pre to kameru vyzeral vtipne, aby vyzeral že entertaining a tak. Že napríklad keď si zoberieme takého Jakea Paula, tak to sa dá postrihať na rôzne veľa spôsobov. On má tak špecifický humor, že tam musíš vedieť presne, jak to strihať, aby to bolo vtipné. Lebo keď to dostane niekto, kto to napríklad moc nepozná alebo necíti ten humor, tak to bude proste že trápne. Jake Paul. Spider Exterminator. I'm the eight-legged arachnid killer. Ale já si myslím, že třeba když vezmeš nás dva, tak můj edit bude takovej spíš hyper. Ale tvůj by byl takový víc mysterious, takže tvoje hook by asi nebyla nějaký, vole, vybuchování a prostě já říkám, protože nejlepšiš, nejdražší, bom, bom, bom a všechno je rychlý. Kamule, já vím být jakože vybuchovací a tak. Já věřím. Každopádne základ je pochopiť, čo strihaš, pre koho strihaš a ako keby vedieť odhadnúť ten štýl, ktorý mu bude najviac sedieť. Editovanie by mělo jenom amplify note to footage. To footage, hej. Vôbec sa s ní nemusíš srať.
chcel som vlastne robiť videá, ktoré by boli presne tieto, že drámkavé, vieš, vybereš si pesničku, niečo tam zahraš a tak. Potom som si kúpil kameru a chcel som vlastne si s tým začať privyrábať, hej, tak ako keby tie videografické veci, kedy vlastne aj natočíš kontent a ho potom zostriaš, a tak som sa dostal do jednej tanečnej školy, kde som vlastne začal točiť videá a začal som ich aj strihať. A plat bol, ty vole, že 50 eur za ako celý ten package, vieš, ale ja som bol z toho mega rád, lebo ty vole, je to tvoje hobby, ktoré, za ktoré ti actually niekto platí a ty sa vlastne pri tom zlepšuješ. Tam je tiež dôležité spomenúť, že vlastne zo začiatku, keď začnete strihať, tak nemôžete si pýtať akože veľké peniaze, keď nemáte žiadne portfólio. Že asi ho nejakým spôsobom vybudovať. Celkom ako keby dobrá cesta k tomu je, že ponúknúť sa tým ľuďom alebo tým klientom za menej peňazí, ako by oni platili niekomu inému, aby ste vlastne dostali tú príležitosť vôbec niečo natočiť a na tom ideálne ukáže, že ste dobrí. No. Mm-hmm. Čiže tak som to mal ja. Ale mě třeba i bavilo Counter-Strike, já jsem pořád jezdil do Německa na nějaký turnamenty a z toho jsem editoval montáže. Já jsem nehrál ty videohry a já jsem prostě editoval klipy hráčů, který jsem ani neznal, dělal jsem z toho montáž, tu montáž jsem pak nahrál na YouTube, poslal jsem to těm lidem, těm hráčům a oni to pak sdíleli a tak jsem se nabral tu svou úplně initial hardcore fanbase a najednou prostě 300 fans najednou přiběhlo a já úplně, že ty vole, co se děje, ne, teď prostě video má 200 zhlídnutí a já jsem z toho úplně wow. Začal jsem to všechno nahrávat na YouTube, učit se, jak fungují sociální sítě, teď mě došlo, že tam to jde zpeněžit a prostě už jsem měl cíl, teda ok, musím zpeněžit, chci vydělat první dolar, chci vydělat první 100 dolarů, chci mít 10 000 odběratelů a takhle jsem měl pořád nějaký góly a tím já jsem se zlepšoval a tak si myslím, že je to asi nejlepší způsob. Vůbec se s ním nemusíš srát. Ďalšia z tých otázok bola, že vlastne ako sa posunúť, že ako vlastne napredovať a že či je vlastne dôležitá škola. Lebo veľa tých strihačov sa pýtalo, že či majú ísť na filmovú školu, čo im to môže dať. Tu tiež máme akéby obidva úplne inú cestu. Ja vlastne som na tej filmovej škole bol, aj tam učím vlastne teraz. Čo tebe pomohlo? A ja môžem povedať, či tá škola je dôležitá. Hele, za mě teda, když jsem sem odletěl do čtvrťáku, tak tam si můžeš vybrat normálně z 60 předmětů, tak jsem si tam schválně vybral filmmaking a nějaký film study, kde to vypadalo jako, že tam budeme editovat, ale vůbec kámo, hele, bylo to jenom rozbor nějakých starých filmů a pak jsem šel tady aj na výšku, kde jsem si znovu vzal střih a grafický design, ale dělali jsme tam zase v nějakým Photoshopu z roku 1998 a prostě učili jsme se tam jako nějaký text zmenšovat a zvětšovat text, ale všechno jsem se naučil teda online. Já jsem nic nepoukal ze školy. Já to je halus jinak, že hovoríš právě o těch rozborech filmů, ale to já zase mám něco, že to mi asi nejvíc pomohlo. Jo? Já jsem najprv študoval v Brně takovou filmovou školu a to byla iba teoretická škola. Když jsem se naučil vlastně jako robit rozbor filmu, tak mi to dalo takú sebereflexiu extrémnu. Ja som potom vlastne išiel na školu že priamo že strihovú, vieš, že kde sa vlastne učil už strih, už to nebola teória, už to bola praktická vec. Ne, ja si myslím, že proste škola je určite dobrá v tom, že tam spoznáte ľudí, ktorí proste robia a pravdepodobne budú robiť nejaké projekty. Vy si môžete točiť nejaké hobby a tak a môžete robiť potom nejaké ako videograferské veci, ale keď sa chcete dostať tým lepším jobom, to znamená reklama a tieto veci, tak tá škola je fajn v tom, že tam väčšina tí režiséri tieto veci robia. Čiže keď idete na tú školu, tak je veľká šanca, že sa s týmito ľuďmi spoznáte a ten networking je akože strašne dôležitý v tejto branži obecne. Ale to je zase strašne zaujímavý, že proste ty máš takovouhle story a ja teď mám svou. Kdyby ten mluvil jenom ja a ty sa na tohle video díval, tak si řekneš, ty vole, co to je za debila, ale ja mám úplne iný príbeh, že jo. Takže je fakt jako dobrý, že máme úplne ty dva odlišní příběhy, jak jsme se sem dostali, no. Ale protože já třeba jsem takhle studoval jako youtuberský videa, jsem se sledoval úplně celý content, úplně všechno, hlavně v tom roce 2017, jako prostě jak to Jake Logan rozjížděli, tak jsem asi studoval nějaký filmy, já jsem prostě studoval jejich edity. Můj plán, jak se k tomu networkingu dostat, je prostě přijet za těma lidma a ukázat jim, že ten edit umím udělat líp. Tak jsem jenom, hele kámo, nic nechci, dej tvou footage a já úplně stejným stylem to zedituju akorát líp a rychlejš a nic za to nechci. Vlastně ta filmová škola to je jakoby film, víš, je to něco úplně jiné jako online stříhání, jakoby, že to jsou také dva rozdílné světy, ale já se to jakož keby snažím, že spájat, lebo já to prostě berem jakože střih, že to je iba subžánr, jakoby toho střihu. Vůbec se s ní nemusíš srát.
kde brát inspiraci. Vy se ptáte dvou lidí, která tady ta profese strašně baví, takže já tu inspiraci vidím úplně všude, kam se podívám. Se můžu podívat na jakoukoliv reklamu, video, film a tam vidím inspiraci. Jestli to nebaví, tak se nebudeš cítit inspirovaný a nebudeš tu inspiraci hledat. Keď ťa baví editovanie, tak ťa asi pravdepodobne baví aj film a sledovať tie videá a ja si myslím, že tam tú inšpiráciu proste musíš vidieť všade. Ja napríklad tu WhatsApp Danger, tiež som bol inšpirovaný niečím, čo som videl vo filme. Ja chcel som to ako keby zobrať a spraviť niečo podobné, len niečo ako v inom štýle, hej, že to neznamená nutne, že kopíruješ niečo, ale robíš nejakú variáciu, si niečím inšpirovaný, niečo, čo ťa na tom videu zaujalo, preniesieš do toho svojho, plus tam pridáš to svoje a vznikne niečo nové. O tom je tá knižka, ja neviem, sa sčetlo Steal Like an Artist. Tak si myslím, že funguje aj strih a celkovo ako film. Napríklad zober si Tarantina, vieš, že Tarantino vlastne nechodil na žiadnu že filmovú školu, ale iba pozeral filmy. Tak sa vlastne naučil ten film potom robiť. Uh-huh. A keď si pozrieš jeho filmy, tak tam máš odkazy na milión vecí, ktoré sa jemu páčilo, keď on vyrastal a tak. A preto sú tie filmy tiež zaujímavé. Není to, že styluješ niečo, ale ako keby variuješ to v tom novom čase, vieš. To je dobrá filmová reference a taky to aj stejný na YouTube. Podívej se na Mr. Beasta, jak on teď dělá videa a jak všichni ho followujou. On tomu říká Mr. Beastification, že YouTube teď začíná vypadat jako jeden velký Mr. Beast kanál. Prostě všichni se snaží udělat ty stejný hooks, ty stejný thumbnaily, kde prostě není už žádná distraction, že je to jenom obloha a prostě tvůj obličej a ta věc. Jo, jako všichni už začínají vypadají strašně podobně. A YouTube je jako hodně o inspiraci, všichni se nechávají inspirovat všema. Hlavní je prostě nekopírovat slovo po slově a stejný efekty úplně nedá. Kámo, jsou 2:22. Ty ve tři musíš vypadnout, takže... Do Slovenska. Pičo, mohli bychom wrestlingovat, vole, jak Logan. Ako je to s finančními obnosmi z editování při obrovských influencerů? Kámo, to je nejlepší, vole, raketa video, kámo. Trošku jim tady dáme sneak peek z toho. Ty vole, to je raketa video. Jak jim možnost zvíral? Přemýšlím nad tím dost často a doteď. Anyway, shout out John. Jak udělat dobrý hook? What up boys, poslouchejte. Doufám, že se vám líbila první epizoda ze série Trochu se s tím ser. Druhá epizoda už je teď a bude jenom na herohero.co/JohnMariánek. Má nějakých 25 minut a nedám to na YouTube, protože už tam jsou víc deep otázky, které by asi nezajímaly široký publikum YouTube, jako tady tato počáteční epizoda, kde jsme si to tak nějak všechno vzali obecně a prostě víc deep budeme v té druhé epizodě. A Roman teď nahrál svoje první video na YouTube. Takže YouTube video číslo 1. Hey bro, I really like the new draft, it's f***ing amazing. Oh yeah? Oh my god! Je to tak boys, máte to v popisku videa a vidíme se příště boys.